ta práce je vždycky o dlouhodobém opakování a práce s detailama na opravování, určitých nedostatků, opakování těch správných dovedností. Je to takový běh na dlouhou tráť. Nikdo si nemůže myslet, že za jeden, dva tréninky se naučí dobře bruslet. Mm-hmm. Je to prostě dlouhodobý proces, který trvá léta v podstatě od začátku a je důležité, aby se dělal správně. Zpracováváme materiál, je dneska, dá se říct, v poločase toho vývoje. Máme hotovou první část, vytvářeli jsme materiál, který ukazuje, jakým způsobem učit základy bruslení a pracovat s detaily. Ukazujeme tam metodické řady, jakým způsobem dosáhnout toho excelentního provedení. Je to zpracované takovou formou, aby to bylo chápavý, aby to bylo pochopitelné pro rodiče, hráče, samozřejmě je to materiál i pro trenéry v klubech. A je to zpracovaný právě tak, aby ten malý hráč, ten malý kluk se do toho mohl podívat a podívat se na správné provedení a myslím si, že to je dost blízký k tomu, aby to pochopil.